Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry, kterou si vyzkoušíme a jmenuje se Iron Snout, tedy jakýsi železný čuník, železný prase, no, sami to vidíte. Co je to za hru? No, procházel jsem s tím, koukal jsem se, jestli nevyšlo něco zajímavého, není něco zajímavého, co bychom si mohli zahrát, no koupil jsem asi 5 her, do ani jedný se mi nechtělo, koupím je, nehraju je, tak to chodí. Už jsem jako ženská s kabelkama nebo s botama. A upoutal mě Iron Snout. Bylo to zadarmo, říkám si, zadarmo, podívám se na to, jaký to má hodnocení, protože většinou ty hry zadarmo na Steamu stojí za úplnou starou bačkoru. Tak jsem se podíval až na výjimky kladné, ty bláho. Říkám si, co to je. Koukám a ona to je bojová hra. A je to trošku ve stylu, jak jsme si zahráli Timbermana, který tam kácí ty stromy. Takže taková jako lehce reakční hra, ale není to vyloženě o tom jenom mačkat šipku doleva doprava, je to o tom mačkat i šupku nahoru a dolů. Takže je to něco složitější. A my si to teďka zkusíme zahrát. Co tady máme? No, máme tady sound on, music on, můžete zahrát i zapnout i gamepad, což by bylo asi docela fajn, si myslím, s touhle hrou, ale opět, nebo spíš stále, nemám gamepad. Můžete hrát v okně nebo ve full screenu, což se hodí, jsou tady statistiky, jsou tady světový žebříčky. Nevím jako best fight, co znamená best fight, nevím, co je total, nevím, co je combo, to vím, co je. Ale když se podíváte na své statistiky, já už jsem to hrál teda 3 minuty, to jsem si nahrál dlouho, tak máte teda jako kombo, dobře, tak kombo chápu, 13 kombo, tam měli nějakých 250, budíš, ale co bylo to best fight a total, co to v rámci, total kills možná total kills a best fight jako strikes, nebo nevím, nějak to tady nekoresponduje s těma mýma statistikama total. No, to je nějaký obrovský číslo. Komba jsou jasný. Dobrý, hele, kašlem na to, jdeme na to. Máme čuníka, jdou na nás vlci a musíme je takhle vraždit. Máte k dispozici, au. Parchanti. Máte k dispozici, au, to si musíte skrčit, víte. K dispozici máte celou plejádu. Au! Šmejde. Jo, achievement. Mad Hunter, Wolves. 2 achievementy. Tak. Kung Fu, Bruce Lee, Jackie Chan. Je to výborný. Je to strašně... Je to jednoduchý dost na to, abyste si to mohli hnedka zahrát, ale není to jednoduchý tak, abyste v tom hnedka byli extrémně dobří, jako já třeba. Ale 17 komp, ne, 17 zabitých, 12 komp, sakra. Weapon kills, projectile kills, jo, jsou tady dobrý statistiky. Je to fakt o té reakci, vyhýbat se, kopat. Ty útoky jsou jednoduchý, máte, že jo, kop doleva, doprava. Když se skrčíte, zase kop doleva, doprava. Když vyskočíte, kop doleva, doprava. Jestli jste někdy hráli nějakou bojovku, tak myslím, že hnedka pochopíte ten princip. Jediný rozdíl je, že tady můžete chytat ty zbraně. A košíky. A můžete se takhle vyhýbat těm věcem. Samozřejmě nepřátelé, au, to jsem se nestihl. Nepřátelé jsou čím dál tím složitější. Ne, to jsem měl vzít a... Tak, nepřátelé jsou čím dál tím složitější, čím dál tím těžší. A čím dál tím víc vám dávají na kebuli. Do rypáku. Ne, jo, au, what the fuck. Oh, nice, double kill. Ne, au. Raketa. Můžete i odhazovat ty věci. Ne, sakra, wow.
Wow, to byl zase achievement nějaký. Má to dobrý. Je tam i tutorial. Wow, sakra, 23, hele, hezký, pěkně. Bez kombo 12, jenom 12? Má to tutorial, má to i tady tipy dole. Jasně, takže ti malinký vlci, který na mě, jak na mě skočil a měl jsem ho na zádech, tak ty mě neublížejí, jsou jenom prostě otravní. A byl tam jeden tip, který opravdu se hodí asi pro všechny. A to pokud si nevíte rady, pokud nevíte, jak na to úplně, tak prostě zběsile mačkejte tlačítka. To taky funguje, jak to zapnu. Ne, takhle, start, hurá. Vidíte? Akorát to házení teda, na to potřebujete trošku se soustředit. Takhle. Jo, hodí, jasně. Tak, nazdar, nažer se sekáčku. Wow. Wow, nice, jsme úplní mistři prasečího kung-fu. Tam nikdo nebyl. Ne, to jsem chtěl vzít. Malinký. Wow. Wáčumpa. Hačá. Na té raketě to čuní. Wow. To se mi povedlo poprvý. Táhni. Tará. Sakra. Wow, nice. Nice, jsme úplně... Otevřeli jsme bránu do Matrixu a umíme kung fu. Ne, neumíme kung fu. Výborná hra. Opravdu na pár chvil, možná nějakou hodinku, dvě, pokud rádi hrajete hry, ve kterých se dokážete zlepšovat, nebo ve kterých se chcete zlepšovat a ve kterých chcete dosahovat čím dál tím vyššího skóre, tak tohle je něco pro vás, protože je to zadarmo a je to nenáročný. Tyva, já můžu odkopávat ty hlavy. Neskutečný. Ne, to mi ještě nejde tohle. Musím vždycky... sakra. Njaj. To není dobrý tohle. To není dobrý run, škoda, že se můžu nějak vyhýlovat. Docela rád. Tak, nažer se. 4 životy. To není dobrý. Wow, to bylo hustý. By mě zajímalo, jestli jsou tady třeba, sakra, nějaký komba. Jo, že třeba, možná bych se mohl kouknout na ten tutoriál. Ne, možná bych se mohl kouknout na ten tutoriál. Ale kdo má čas se koukat na tutoriál, když musí tady bojovat s hordama vlků. Máme čapku. Na koho to hodíme? Na tebe. Au, sakra. Jo, já můžu vlastně takhle vyskočit a rychle dolů. Wow! Ty bláho, my jsme jak Jet Li, ale lepší. Vidím, náhodně jmenuju všechny, co umějí nějaký bojový umění. Tam nikdo nebyl, sakryš. To po mně hodí. Ne, dolů, rychle. Oh, nice.
A on mě stihl ještě zranit. Wow. Dobrý, hele, teď se nám... Ne, teď se nám daří a hnedka to posedu. Wow. Tak, pojďme. Au, šmejde. Poslední život. Aaaa, půjdeme ve stylu. Wow. Já jsem myslel, že zemřu už. Ale ještě prej ne? Ještě prej nenastal. A, můj čas. Achievement, rocket skill. Wow, dobrý. Iron Snout. Skvělá hra. Zadarmo. Zábavný. Je to fakt dobře udělaný. A myslím, že byste si to měli vyzkoušet. Tak jo, a vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.